Já bych vás chtěl dneska přivítat na semináři Registr zastoupení a zákon o právu na digitální službu. Nejdříve mi teda dovolte, abych představil řečníky. Tak je tu Petr Tiller, který je architekt celého projektu. Je tu Jan Steidl a Radek Baloun, kteří jsou z firmy ASECO. To je firma, která to realizovala a která nám pak ukáže, jak to použít. Webinář se celý nahrává a bude vám zaslán následně, včetně prezentací. Určitě zde budou prostory na dotazy, které můžete průběžně psát do chatu a vždycky mezi jednotlivými prezentacemi bude prostor. Tak možná se ptáte, proč registr zastoupení a za to PDS. Tak důležitý je, že ten registr zastoupení jako významným způsobem vlastně rozšíří možnost využití digitálních služeb. Jo, pomocí prostě toho zastupování bude možný zastupovat jak svoje děti, tak třeba svoji firmu, bude možný zastupovat třeba svoje rodiče, nějaký seniorní lidi, zastupovat lidi třeba při převodu auta. A tohle to vlastně nám umožní, když budeme mít ty digitální služby, vlastně oslovit mnohem větší množství lidí, to znamená ty budované portály informačních systémů veřejné správy, samoobslužných portálů, ale i agendových systémů, tak vlastně díky tomu získají vlastně mnohem větší prostor a je dobrý už teď, když na tom pracujete, to do těch systémů zabudovat. Co se týká agendy, tak první bude teda prezentace celého toho projektu Petra Tillera, potom praktický návod od dodavatele systému, tedy pana Steidla z firmy ASECO, a na konci jenom takové krátké shrnutí ode mě. Takže to je asi na úvod všechno a já už bych poprosil Petra Tillera, jestli by nám řekl o tom projektu, jak se používá a jak se s ním pracuje. Tak, dobrý den, jsem vidět a slyšet? Ano, jste vidět a slyšet. Tak a já se pokusím teď pustit sdílení a svoji prezentaci. No tak, pojď sem. Technika mi háže klacky pod nohy, ale tak, už vidíte i prezentaci? Ano, už ji vidíme. Výborně, děkuji. Takže jenom mé krátké představení. Jsem Petr Tiller z Digitální informační agentury. Byl jsem pověřen být architektem nezáviděníhodné aktivity, která se jmenuje Registr zastupování. Proč nezáviděníhodné? Řeknu hned na začátku. My jsme v rámci odboru hlavního architekta a potom i v rámci DIA už několik let studovali problematiku zastupování, analyzovali, jak vypadá možnost zastupování v rámci českého právního řádu a dospěli jsme k tomu, že to je obrovská houština, jejíž systematizace a digitalizace je téměř nemožná a tudíž jsme řekli, to by si měl každý řešit sám za sebe. No, osud a čas to změnili, to znamená, dospěli jsme k tomu, že budeme muset vybudovat jakýsi registr zastupování a tuto aktivitu jsme spustili na jaře minulého roku, to znamená od této doby rok a kousek jsme na tom začali pracovat skutečně systematicky. Ta systematická práce spočívala v první fázi v tom, že jsme se snažili to tady nějak přeskočilo všechno, osekat registr zastupování tak, aby to byla realizovatelná a v budoucnosti rozšířitelná aktivita. Takže jsme dospěli k jakýmsi kompromisům a k nastavení
tomu, co je registr zastupování. Současně jsme připravovali zákon i architektonické, projektové a technologické práce. To znamená, povedl se nám stav, kdy k 1.7., to znamená za pár týdnů, bude k dispozici platný zákon a zároveň bude k dispozici funkční informační systém veřejné správy, takže nemusíme na nic čekat. Důležité z toho zákona je, že registr zastupování bude součástí nebo je součástí registru práv a povinností a v zákoně je záměrně slovo, že bude evidovat některá oprávnění k zastupování. To znamená, nebudeme v žádném případě schopni evidovat všechny jakékoliv možnosti oprávnění k zastupování, které jsou v českém právním řádu umožněny, právě z toho důvodu, že moc dobře víme, že to prostě všechno nejsme schopni pokrýt. Ty údaje, které budou vedeny v registru práv a povinností, jsou tedy z principu referenční údaje a pro sebe jsme si zavedli a v rámci tohoto projektu začínáme prosazovat názvy implicitní a explicitní oprávnění zastupování. Můžete si to představit a zavnímat tak, že implicitní oprávnění zastupování je takové zastupování, které plyne z údajů v informačních systémech veřejné správy na základě nějakých rozhodnutí nebo jiných evidencí. Tato oprávnění zastupování nelze tedy jednostranně zrušit ze strany zastupovaného. Dítě nemůže jednostranně říct, toto není můj rodič. Můžete tyto údaje reklamovat jako jakýkoliv jiný referenční údaj a musí se dosáhnout změny rozhodnutí nebo změny zápisů v informačních systémech veřejné správy. A potom tu máme explicitní oprávnění zastupování, která typicky vznikají z vůle zastupovaného. Ano, pro právníky musí tomu předcházet nějaká dohoda, nějaké sjednání o tom, že někdo bude někoho zastupovat. A tato plná moc, toto explicitní oprávnění zastupování je vyjádřením této dohody ze strany zastupovaného. A také ze strany zastupovaného lze jednostranně zrušit. Platí tady veškerá jaksi ustanovení zákonu, ať už je to občanský zákoník nebo jiné zákony, které nám například říkají, že když zrušíte plnou moc, tak o tomto zrušení, o předčasném ukončení musíte informovat toho zastupujícího, komu prokazatelně, kterému jste tu plnou moc dali. Musíte o tom informovat všechny, vůči kterým může být uplatněno tohle oprávnění zastupování a na základě až toho skutečně je ta plná moc zrušena. Pokud toto není naplněno, tak ten zastupující nadále může na základě té plné moci jednat s dobrým vědomím toho, že ta plná moc platí. No, v našem digitálním světě tento proces nebude tak bolestný ani náhodou, protože tím, že zastupovaný zruší platné oprávnění zastupování explicitní, teda znamená plnou moc, v základním registru RPP v části REZA, tak se o této situaci okamžitě dozví všechny úřady, vůči kterým byla už uplatněna nebo vůči kterým může být uplatněna a zastupující prostě toto oprávnění již nemůže fakticky využít. To znamená, všechno toto je tam daleko zjednodušeno. V jakém jsme legislativním stavu, takže zákon se nám podařilo prohnat celým legislativním procesem a jedná se o zákon číslo 125/2024, kterým se mění zákon o základních registrech a související zákony. A tudíž ten zákon už máme teď momentálně publikovaný ve sbírce zákonů a můžete si ho všichni už prohlédnout, podívat se na něj, co je přesně v něm napsáno. Důležité, co tady chci zdůraznit, je, že právní postavení
evidovaného oprávnění zastupování, které tam tedy je vedeno, je referenční údaj. Což znamená, že když jakýkoliv úřad dostane informaci, že toto oprávnění existuje k zastupování, tak toto oprávnění může použít bez dalšího ověřování toho, co v něm je napsáno. Je to prostě referenční, takhle to tam je napsáno. Ovšem neplatí to, že by vlastně musel úřad vždy postupovat podle tohoto oprávnění zastupování, protože postupuje v souladu se svojí agendou a postupuje v souladu se svými předpisy. Takže je to, jako by byl úřadu předložena druhá nebo další papírová plná moc a úřad rozhoduje, zda připustí nebo nepřipustí tuto plnou moc. Jednoduchým příkladem je, my budeme mít oprávnění zastupování podle šablony, já to vysvětlím dál, to slovo šablona, rodič dítě, ale je na úřadu a na agendě, v kterém okamžiku ten rodič může zastupovat to dítě při této činnosti nebo nemůže, nebo ještě je potřeba doložit něco dalšího, aby mohl zastupovat, protože asi většina z vás ví, že v občanském zákoníku je napsáno, že rodiče musí postupovat v zájmu dítěte a po vzájemném souhlasu. To jaksi nedokážeme ošetřit digitálně. To znamená, důležité tady je, že neplatí věta, že plná moc z REZA musí být vždy úřadem akceptována. Plná moc z REZA je referenční údaj, je platná, ale o akceptaci rozhoduje úřad. Takže z toho vyplývá vztah k současné praxi. První důležité tvrzení: nic se nemění. Nesahali jsme do žádných procesních a právních předpisů, nic jsme nezměnili, to znamená, že na současných procesech se absolutně nic nemění. Co se děje, je, že se doplňuje cesta digitální. Celý registr zastupování je určen, a proto tady i sedíme, pro digitální prostředí, takže se velmi promítá právě o právu na digitální služby a doplňuje možnost využití zastupování v tomto digitálním prostředí. Neexistuje digitalizace papírové moci, nemáme žádný proces a záměrně nemáme žádný proces, který by umožnil komukoliv přijít někam, předložit existující papírovou plnou moc a říct: zaevidujte mi do REZA. Toto prostě nejde. Může zastupovaný přijít a říct: chci do registru zastupování zaevidovat plnou moc digitální, může mít sebou i její papírovou podobu, to nám vůbec nevadí, ale v tom případě vytváří novou plnou moc digitální, která nemá svůj vztah s tou papírovou plnou mocí, kterou měl v kapse, protože nedokážeme jak si udržovat potom vazbu mezi nějakou digitální nebo papírovou plnomocí a její digitální formou právě z toho důvodu různého rušení, převádění a podobné záležitosti. Co naopak poskytuje a umožňuje plně digitální postup, to znamená vytvořit digitálně oprávnění zastupování, dát někomu plnou moc a potom tomu zastupujícímu umožnit čerpat digitální služby v zastoupení jiné osoby. Všechny ostatní procesní zákony zůstávají v platnosti, to znamená, že nic neměníme z hlediska daňového řádu, soudního řádu, jakýchkoliv procesních řádů, správního řádu nic neměníme. A zároveň také neříkáme, že občan musí používat registr zastupování, dáváme mu možnost ho používat. Co jsme v zákoně zavedli a co je důležité, právě proto jsem měl tu řeč na začátku, že jsme museli osekat, jak to vlastně vypadá a že tam je některá oprávnění zastupování, je potřeba vždy systematizovat, jaká plná moc lze zapsat do registru zastupování. A to z toho důvodu, že ta plná moc, která tam bude zapsána do registru zastupování, musí být zcela jednoznačná
a musí mít občan jistotu, že její použití bude přesně na to, na co ji použít chce, a nebude to ani širší, ani užší. To znamená, že to oprávnění zastupování se váže na služby veřejné správy. Je to velice důležité. Nemůže být udělena plná moc na něco, co není zaevidováno jako služba veřejné správy v registru práv a povinností. Každá plná moc obsahuje, kdo komu dává plnou moc, k jakým službám veřejné správy, úkonům či konkrétním orgánu veřejné moci lze uplatnit. A když není to k jakým službám vyplněno, tak to znamená ke všem. Tady upozorňuji, prosím vás, že nehodláme zavádět vzor plné moci, která by byla generální vůči všem úkonům veřejné správy, vůči všem orgánům veřejné správy, vůči všem službám. Takovouhle generální moc zavádět nechceme a nebudeme. Naopak úřad může usoudit, že pro něj má smysl, aby byla udělena plná moc vůči všem službám v rámci nějaké agendy nebo vůči všem úkonům v rámci dané služby. Důležité je, tyto šablony budou digitální, budou připraveny pro použití v rámci portálů a nejsou určeny k tomu, aby tam ten občan, který zadává plnou moc, vyklikával nějaké ty služby, zaškrtával tam nějakou sportku. Takže typické představení, co potom možná ukáží i kolegové z ASEKA, je takové, které připravuje Ministerstvo dopravy. Plná moc se jmenuje plná moc k převodu automobilu a ta plná moc, ten vzor, obsahuje všechny potřebné úkony a služby, které obsahuje tato služba, převod automobilu, a člověk si může být jistý tím, že když tuto plnou moc udělí, tak je to přesně na to, že to je pouze k převodu automobilu, není to k ničemu jinému, a zároveň ten úřad ji přijme, protože si tam ty úkony a služby vyplnil tak, aby ta plná moc byla akceptovatelná. Potom jsou tam samozřejmě další vlastnosti, od kdy platí do kdy platí, jestli je ta plná moc postupitelná, s jakou úrovní důvěry se musí žadatel o zápis přihlásit, protože v případě, že nám nyní určuje nebo stanovuje zákon, že plná moc musí být opatřena úředně ověřeným podpisem, tak se ten občan musí přihlásit s úrovní vysoká, protože to je přesně to, že náhrada úředně ověřeného podpisu, nebo se mohou nějaké zákony změnit, to ještě potom budu popisovat. No a zároveň je tam také omezení toho, že tam může být v té šabloně určeno, že může být uveden objekt, na které je ta plná moc vázána. Vysvětlím. Znamená to třeba, když někomu dáváte plnou moc k převodu automobilu a máte 3, tak do toho objektu zapíšete SPZ-ku toho auta, pro které ta plná moc platí. Čímž pádem váš zastupující může provést převod toho automobilu, ale pouze této SPZ-ky, nikoli všech, které máte ve svém vlastnictví. Když tam tento omezení na ten objekt nevyužijete, tak mu dáváte oprávnění k převodu všech vašich automobilů bez ohledu na to, jestli jste ho skutečně prodali nebo ne. Vše tohle je popsáno datově a dokumentaci a zveřejněno. Dle zákona tam máme nastaveno to, že pokud je šablona zveřejněná, tak do roka musí být funkční možnost zadávání plných mocí podle této šablony. Z druhé stránky, pokud šablona není zveřejněná a neexistuje, nelze zadávat plnou moc podle neexistující šablony. Takže to je základní omezení. Nemůžu přijít na úřad a nechat si sepsat jakoukoliv plnou moc, ale můžu přijít na úřad jako na checkpoint anebo na portál toho úřadu a sepsat digitálně plnou moc podle existujících vzorů plné moci. Takže nehrozí tam nebezpečí, že by občané mohli chtít zapisovat různé obskurní plné moci, ale musí vždy postupovat pouze podle zveřejněných vzorů. Jaký je v současné době aktuální stav a co se stane do 1.7. DIA, vidíte, to už ne usnesení vlády, ale na základě zákona pracuje na té výstavbě centrálních částí. Takže budeme mít připraven
registr zastupování jako část registru práv a povinností a 12.7. budou zveřejněny nebo budou publikovány služby na rozhraní informačního systému základních registrů pro čtení a zápis údajů do tohoto registru zastupování. Zápis údajů může provádět pouze DIA, prostřednictvím iSerza číst mohou všichni do všech svých informačních systémů. Zároveň bude vybudován a zpřístupněn můžou různé úřady a různé portály žádat o zápis nového oprávnění k zastupování podle existujících šablon. Vede se tam historie těchto údajů a vedou se tam i certifikáty pro komunikaci přes technická rozhraní státu. Když by byl dotaz na ty certifikáty, rád odpovím, pokud někoho zajímají v tuto chvíli. Tyto služby budou dostupné už 1.7. pomocí informačního systému sdílené služby. Zároveň také 1.7. zveřejníme první schválené šablony implicitních i explicitních oprávnění zastupování, které tady teď ukážu. To znamená implicitní oprávnění zastupování, která budou k dispozici od toho 1.7. budou šablony pro fyzické osoby, a to je rodič dítěte 0 až 15 let, rodič dítěte 15 až 18 let a pro právnické osoby statutární orgán právnické osoby a fyzická osoba jako podnikající fyzická osoba. A 12.7. začneme podle těchto šablon plnit jednotlivá oprávnění, implicitní oprávnění zastupování z registru osob, registru obyvatel, evidence obyvatel a cizineckého informačního systému. Asi všichni chápete, že nemůžeme za jeden den nebo během lusknutí prstu načíst několik milionů záznamů a publikovat je, takže na toto plnění si dáváme čas tak 2 až 3 měsíce. Zatím v našem harmonogramu slibujeme, že k 15.9. by měly být tato implicitní oprávnění zastupování naplněna a dostupná. No a co se stane dál? Projekt registru zastupování nekončí 1.7. 1.7. je jenom jeden z milníků. Do konce roku 2024 chceme na portálu občana zrealizovat služby, kdy se každý občan bude schopen podívat na to, jaká má existující zmocnění, to znamená uvidí tam jak svoje implicitní, tak případně explicitní oprávnění zastupování. Jinak řečeno uvidí tam, že stát ví, že má tyto děti, že stát ví, že je jednatelem u těchto firem, že stát ví, že je fyzická osoba zastupující podnikající fyzickou osobu. V případě explicitních oprávnění, které tam budou od ministerstva dopravy, je uvidí taktéž. U nich může zvolit odvolání, to znamená okamžité ukončení. Pro ty implicitní samozřejmě, když tam zjistíte, ne, že by se to nemohlo stát, že máte evidováno málo dětí, anebo naopak máte evidováno dítě, které vám fakt nepatří, nebo které není vaše, tak můžete provést reklamaci, která poběží vůči těm zdrojům, od kterých jsme to načetli, že nesouhlasíte s tím, co tam je, aby vám doplnili tu vazbu na dítě nebo naopak zrušili, protože ta vazba podle vás není platná. Spustí se normální správní proces. Budeme samozřejmě doplňovat další šablony. Velká poptávka je po šabloně zákonný zástupce dítěte, což typicky je rodič, ale mohou to být i jiné osoby. Budou doplňovány další implicitní šablony z ROSu a podle poptávky, co bude potřeba. No a v roku 2025 a dále budeme především realizovat služby na kontaktním místě veřejné správy Checkpointu, tak aby tu digitální plnou moc mohl založit, ukončit a spravovat tedy člověk i na kontaktním místě veřejné správy, bez toho, že má nějaký prostředek přihlášení na portál občana. Budeme vytvářet to, aby mohl založit některé plné moci podle zveřejnění šablon i na portálu občana, ne přímo nejenom na těch cílových portálech agent, kde se
budou realizovat. No a samozřejmě ta největší podpora, kvůli tomu tady i jste, asi bude ta podpora úřadu s tím, jak vlastně mají zavádět svoje šablony pro svoje případy tak, aby se nám začal rozšiřovat ten seznam schválených vzorů plných mocí. A teď asi to, co je nejdůležitější pro vás, pro úřady. Co to vlastně znamená, že se zavede registr zastupování? V principu úřad nemusí dělat nic. Pokud to neudělá, pokud nic neudělá a poskytuje služby pomocí nějakého portálu, své digitální služby, tak prostě lidem neumožní čerpat tyto služby v zastoupení. Samozřejmě se dostane do pozice, že se veřejnost bude ptát proč, protože když tam má možnost nahlížet na něco pro sebe, proč bych nemohl toto dělat i za své děti a bude muset si zodpovídat úřad před veřejností, proč tato oprávnění neposkytuje. Aby této nepříjemné situaci předešel, tak by měl okamžitě teď začít revidovat procesy, které podporuje na svých portálech, na svých digitálních službách a určit, které z nich by bylo možné využívat v zastoupení. V jakém. Dále se musí podívat na to, jaké má ohlášené služby a úkony v RPP, protože když začne podle toho prvního bodu říkat, ano, tady by se mohlo dojít k zastupování, tak musí si začít tu šablonu připravovat. A v rámci té přípravy šablony samozřejmě dospěje k tomu, že tam bude muset vyplnit ty úkony a služby, vůči kterým je to použitelné. A pak může dospět k tomu, co se třeba stalo Ministerstvu dopravy, že zjistili, že v ohlášení svých služeb a úkonů jim nějaký úkon chybí, tak tam ten úkon bude muset do RPP doplnit tak, aby ta plná moc opravdu měla smysl, aby byla použitelná pro celý proces, pro který je určena. Potom se přihlásí ten úřad až po těchto 2 krocích, které podle mě budou trvat velice dlouho a každý úřad si je musí zpracovat velmi detailně, tak až bude mít připravené, jaké šablony by tedy chtěl vytvořit pro explicitní oprávnění, zastupování, tak nás kontaktuje a my pomocí ICE Reza, kam se bude moct přihlásit každý úředník pomocí JIPu, si tam bude moct tu šablonu vytvořit pro úřad. To znamená připravit si tam, že takovouhle šablonu bych chtěl mít, s námi komunikovat klasické procesy schvalování a řekneme OK, tato šablona je v pořádku, takhle to může fungovat. A šablonu po naklikání schválí, zveřejníme a, jak už jsem na začátku řekl, má rok na to, aby tuto šablonu mohl zpřístupnil občanům, aby si podle ní mohli ty plné moci zakládat. Ten rok, to není, že až za rok, ale to je maximální doba, po kterou může trvat to od zveřejnění po použitelnosti těch plných mocí. Například Ministerstvo dopravy zveřejní 1.7. své šablony a do praxe uvede, myslím, do měsíce nebo do 2 měsíců po zveřejnění. To znamená, tam to může být i podstatně rychlejší. Zároveň teda se bude muset rozhodnout ten úřad, jak realizuje využívání registru zastupování. Ad hoc práce s centrálním řešením znamená, že při každém přihlášení, při každé snaze uplatnit oprávnění zastupování se ptá do Reza, jestli tam to oprávnění zastupování existuje, jestli ho může použít, jaké tam je a lokálně nic neukládá, nic neřeší. Pokud je to větší úřad, jako například už několikrát zmiňované Ministerstvo dopravy, tak samozřejmě bude mít lokální řešení, kde si bude ukládat ta použitá oprávnění zastupování, které už někdo u něj chtěl použít nebo použil a udržuje si je a proto, aby si je mohl udržovat, my budeme publikovat změny oprávnění zastupování přes ICE vyrozumívací. A může si tam samozřejmě i v tom lokálním řešení i doplňovat další aspekty té plné moci, které nelze realizovat centrálně. Je to například situace toho, kdy já mám svoji životní zkušenost, kdy jsem žádal o dotaci na výměnu kotle za tepelné čerpadlo a tato žádost má několik stran, několik sekcí, několik oblastí a každou z nich řeší někdo jiný.
Takže samozřejmě, že já dám někomu plnou moc na to, aby to za mě mohl vyplňovat na portálu Ministerstva pro místní rozvoj. Nicméně až na tom portálu ministerstva určím, ale jenom vůči této části. Dalšímu subjektu dám k jiným částem. A to je všechno součástí toho lokálního řešení. To znamená, úřad musí si provést svoji analýzu na služby, které poskytuje a co bude vlastně ještě v tom svém lokálním řešení realizovat či nebude realizovat. Pro jednoduché portály, jako jsou třeba portály obce, které jsou jednoduché z toho pohledu, že nemusí spravovat žádné takovéto složitosti a naopak tam poskytují mnoho a mnoho služeb, tak je pro ně daleko efektivnější pracovat ad hoc, to znamená vždy přistoupit k tomu centrálnímu řešení a zeptat se, jestli tam dané oprávnění zastupování existuje či neexistuje. No a samozřejmě v neposlední řadě se tedy do svých portálů budou muset všechny úřady, které se rozhodnou, že budou poskytovat služby v zastoupení, integrovat registr zastupování, to znamená po přihlášení osoby k portálu této osobě nabídnout možnost, že chce buď pracovat za sebe, nebo chce použít existující plnou moc, jakého typu, za dítě, za firmu, plnou moc, vybere si ta osoba, která se tam přihlašuje, kterou plnou moc chce právě použít, to znamená, koho chce zastupovat a na základě toho se potom do toho portálu dostane a může tam pracovat. A tato implementace může být jednoduchá, může být složitá, může být nějak prediktivní. Například Ministerstvo dopravy řeší tak, že když se tam přihlásíte za osobu, otevřou se vám tam nabídky, co můžete dělat jako fyzická osoba. Pokud zvolíte možnost, teď zastupuji firmu, uvidíte tam, jaké firmy můžete zastupovat, takže zastupujete firmu, otevřou se vám jiné možnosti, protože firma třeba nemůže spravovat řidičský průkaz a naopak může dělat i jiné činnosti. Co se může stát každému, a ono se to určitě stát bude, my sice jsme designovali registr zastupování zvláště pro uplatnění v digitálním světě, nicméně nikdo nebrání občanům, aby použili svoji zaregistrovanou, zaevidovanou plnou moc nebo implicitní oprávnění i na přepážce. To znamená, na přepážku přijde občan a řekne, chci zastupovat tuto firmu a úředník nemůže už od toho občana požadovat plnou moc na papíře, ale podívá se do registru zastupování a na to k 1.7. právě bude zveřejněno i to rozhraní ICE-REZA, kam se úředník přihlásí pomocí IPKASu a najde si tam příslušné oprávnění zastupování, že je zaevidováno, je platné a tudíž ten občan, co stojí před ním, může tohle oprávnění zastupování využít. Bude si ho moct stáhnout, vytisknout, jak bude potřeba, nebo se pouze spolehnout na to, že tam je, zapíše si to číslo oprávnění zastupování, které se tam zaevidovalo, je to platné. To znamená, to uživatelské rozhraní bude k dispozici. Říkám, že bude pohodlné, protože se tam vždycky ten úředník musí přihlásit přes IPKAS. To znamená, jestliže uvažujete pro vaše úřady, že by to úředníci ve vašich informačních systémech mohli častěji používat, nic vám nebrání k tomu si tyto služby integrovat do vašich informačních systémů tak, aby se úředník mohl podívat na existující oprávnění zastupování. Prosím vás, tady jenom upozorňuji a varuji. Úředník nemůže prohlížet registr zastupování či ICE-REZA na to, jestli tam pro nějakého občana plné moci jsou nebo nejsou, jen tak z nějaké své vůle. Vždy tam musí, jak je v základních registrech zvykem, použít důvod, účel, to znamená, vždy tam musí říct, na základě čeho se do registru zastupování dívá. Zároveň nedostane veškerá oprávnění nebo plné moci, kterými ten člověk disponuje, ale pouze ty plné moci, které jsou vůči tomu úřadu uplatnitelné. To znamená, že pro registr zastupování i pro ICE-REZA platí princip mlčenlivosti, takže
taková plná moc, která není konzumována, kterou ten zastupující neuplatní, tak se o ní ten úřad nedozví a nemá se o ní dozvědět. V případě, že plná moc je uplatněna vůči jednomu úřadu, tak se to o tom nedozví druhý úřad. Prostě pořád tam existuje přesně to, co existuje dneska, že musí občan přijít a uplatnit oprávnění zastupování, že ho chce použít a v tu chvíli se úřad může podívat, jestli tam je, v jakém stavu je to oprávnění zastupování. No, co mají dělat občané, jak zase říkám, nemusí dělat nic. Potom častý dotaz, co se týče těch implicitních oprávnění zastupování, tam také nemusí dělat nic. Ta se načtou automaticky, to znamená, nikdo nemusí evidovat plnou moc typu jsem rodič, nikdo nemusí evidovat oprávnění zastupování jsem jednatel, ty se prostě načítají automaticky a jsou automaticky k dispozici. Pokud podle těch předchozích bodů úřad přistoupí k tomu, že skutečně bude poskytovat čerpání služeb zastoupení, tak se na portálu tohoto úřadu objeví možnost čerpat služby v zastoupení a občan ji může tuto možnost využít. Typické, jaksi nejlépe ergonometrické umístění vyplnění plné moci je záležitost, že se přihlásím na portál úřadu, tam mám chtít čerpat nějakou službu a já řeknu, tam mám volbu, nechci teď čerpat, nerozumím tomu, to tam psát nemusíte, nechci teď čerpat, zmáčkne možnost pověřit někoho nebo dát někomu plnou moc k zastoupení a tuhle plnou moc si tam vyplní, ona se zapíše do reza a potom jenom řekne tomu o té osobě, řekne, už to tam máš, už se za mě můžeš tam přihlásit a tu službu za mě nebo tu věc za mě vyřídit. No a potom se přihlásí, když se přihlásí, jak už jsem říkal, občan na portál občana, tak získá přehled všech oprávněních zastupování, která jsou k němu evidována. Tak, abych ne předešel, ale abych to i vysvětlil dále, tak mám tady nějaký seznam otázek a odpovědí. To znamená, jak jsem řekl, úřad nemusí využívat reza. Ze zákona o základních registrech tam není žádná povinnost úřadu registr zastupování používat. Nicméně, pokud bude mít své portály a na těchto portálech nebude nabízet čerpání služeb zastoupení, tak prostě bude mít asi on problém s občany. Mám si jako občan na úřadě zaevidovat své existující plné moci, to znamená, mám v šuplíku 5 papírových plných mocí, mám jít na úřad nebo na checkpoint a zaevidovat si je? Ne, protože my to dokonce ani nepodporujeme, jak už jsem řekl. Můžu zajít na úřad nebo můžu zajít na checkpoint a zaevidovat si novou plnou moc, ke které vůbec ta papírová neexistuje. Ta šablona na implicitní plné moci, to byly také časté otázky. No právě s ministerstvem dopravy i z předchozí zkušeností jsme dříve tvrdili, že každý si svoje implicitní oprávnění zastupování může načíst z evidence obyvatel, z CISu, z ROSu. Nicméně to vyhodnocení těch údajů, které tam jsou, jestli to je nebo není platné oprávnění zastupování, má některá svá úskalí, která mohou vést nakonec k načtení nebo k špatné interpretaci těch údajů z jedné stránky, z druhé stránky. Takovéto čtení z těch zdrojových systémů je velice zatěžuje, vyčerpává. To znamená, proto jsme zavedli ty šablony na implicitní plné moci. Budete to moci číst z registru zastupování z jednoho místa a ke každé té šabloně budete mít dokumentaci k tomu, co tam je, jak to je a jak se to má interpretovat. To znamená, máte naprostou jistotu, jak plnou moc sestavenou na základě této implicitní šablony interpretovat. Nemohu si zaevidovat libovolnou plnou moc pouze na takovou plnou moc, na kterou existuje šablona té vzor plné moci. Zase, když zaevidují plnou moc do reza, tak to neznamená vůbec nic pro úřady, protože tam je ten princip mlčenlivosti, takže úřad
tím, že si zaevidují svoji plnou moc do REZA, nic nevidí. Neví o tom, že nějaká plná moc existuje. Zastupovaný nebo zastupující musí u toho úřadu uplatnit tu plnou moc, to znamená říct, chci ji využít nebo chci, aby byla použita, a až od tohoto okamžiku má úřad právo se na tuto plnou moc podívat a řídit se jí. To je, prosím vás, velice důležitý princip a budeme ho vysvětlovat i v nějakých informačních kampaních, aby si občané nemysleli, že tím, že zaevidují plnou moc do REZA, taky úřad hned vidí, nevidí. Také častá otázka, protože existují různé postupy, kdy se tvrdí, že zmocněnec musí přijmout tu plnou moc, aby byla platná. Prosím vás, toto není pravda. Existuje několik rozsudků soudů, které jednoznačně říkají, že plná moc je projevem vůle zmocnitele, nikoliv zmocněnce, to znamená zmocnitel prokazuje svoji vůli být zastupován. To, že tomu musí předcházet nějaké jejich ústní písemné dojednání, to už je druhá záležitost, ale ta plná moc lze zaevidovat zmocnitelem a v případě, že ji zmocnitel zaeviduje a zmocněnec ji nikdy nevyužije, nikdy ji neuplatní, tak nám prostě pouze v REZA bude ležet, žádný úřad ji neuvidí a je to jenom v uvozovkách jaksi zlomyslnost zmocnitele. Nicméně i k takovým situacím může docházet, protože můžete dát plnou moc více subjektům, můžu dát plnou moc více subjektům na převod automobilu a prostě ten, kdo ji použije první, tak si takto převede a ten druhý ji prostě nikdy nepoužije. Je to typická situace, pokud jste už někdy prodávali auto, že si dáte plnou moc na převod, protože ten převod musí být zrealizován a podle toho, kdo první dojde na úřad a převede to auto, tak ten převod auta tam je, nicméně ten druhý nemusí ani tu plnou moc využít. A stejně tak, když mi někdo dá plnou moc za evidování do REZA, nic z toho pro mě neplyne, protože pokud tuto plnou moc nevyužiju, neuplatním ji vůči úřadu, tak je pro ty úřady neviditelná. Máme tam i proces reklamace a samozřejmě jsme připraveni a budeme řešit i případy šablon, kdy bude moct tu plnou moc uplatnit zmocnitel vůči úřadům, to je takový to na odesílání v rámci nějakého správního jednání, takže tam máme už i připraveny a budeme provozovat i postupy reklamace, že já jako zmocněnec nesouhlasím s tím, aby ta plná moc byla uplatněna vůči úřadu, to znamená reklamuji, že ta plná moc z mé strany není akceptovatelná a že já jsem ji nechtěl. Takže teď asi po mém monologu je čas na vaše dotazy. Rád zodpovím a naslouchám. Takže tady v chatu jsou 3 dotazy, takže pan Lukáš Hikš se ptá, jestli bude možné udělit generální plnou moc ve smyslu zastupování pro všechny agendy služby jednoho úřadu. Pokud tento úřad bude souhlasit s tím, že taková šablona vznikne, tak my mu ji bez problému zaevidujeme tuto šablonu a pak taková šablona vznikne. Ovšem není to z vůle DIA, není to jako, že bychom tohle vnucovali, ale musí přijít úřad s tím, že chce, aby taková plná moc existovala a že si takovouhle plnou moc dovede představit její použití vůči svým digitálním službám. Tak, dobře. Další dotaz, pan Víceček se ptá, konstatuje, že revidovat procesy a postupy v rámci agendy nemůže úřad, který agendu vykonává, stejně tak definovat šablony, to vše přece je povinnost ohlašovatele agendy. Tak a je to přesně ta situace, já tomu rozumím, a je to přesně ta situace, s kterou se budeme prát. Ano, ohlašovatel agendy
je ten, kdo může revidovat ohlášení agendy a je ten, který by měl potom s náma řešit ty šablony. To znamená úřad typu obecní úřad nebo někdo podobný, nebo ten, který má působnost v agendě. Pro ně to bude samozřejmě těžká práce a jako vždy s tím, že agendu ohlašuje někdo jiný, než ten, kdo ji potom vykonává. Ano, souhlasím. Tak, další dotaz. Pan Tomáš Lechner se ptá, úplně jsem nepochopil, zda za A nabídku plných mocí řeší NIA a portál úřadu tuto informaci od NIA dostane, nebo zda za B ji řeší každý portál samostatně po přihlášení přes NIA. Aha, tak to jsem asi nepřesně vysvětlil. To znamená, šablony plných mocí, jak už jsem tady řekl, řeší ten úřad, vůči kterému mohou být uplatněny, těch explicitních, implicitní řeší DIA. V rámci přihlášení potom se ten člověk přihlásí, jaká je osoba, a až portál NIA vůbec nic neví o registru zastupování. NIA poskytuje identifikaci přihlášené osoby. A až ten portál, na který se přihlásíte, nebo přihlásí ten občan, potom volá, protože už tu přihlášenou osobu má identifikovanou, volá REZu a ptá se, zda tato osoba má nějaká platná oprávnění zastupování vůči agendám a službám, které jsou v tomto portálu poskytnuty. Takže generální odpověď, NIA vůbec netuší nic o registru zastupování. NIA poskytuje identifikaci a autentizaci osoby. To, za koho ta osoba jedná, řeší až ten portál. Okay. Tomáš Lechner se ještě ptá, co prosím technicky znamená uplatnění plné moci evidované v REZA? Technicky to znamená to, že na portálu, tam, kde jsou digitální služby, si vyberu, chci pracovat v zastoupení, vyberu si odpovídající oprávnění zastupování, které jsou mi nabídnuty a řeknu, podle tohoto oprávnění zastupování chci teď postupovat. V tomto okamžiku jsem tu plnou moc uplatnil a chci dále pracovat a zastupovat toho, kdo mi ji udělil. Co se týče přepážky, když přijde na přepážku, tak je to slovní vyjádření toho občana vůči úředníkovi, že chce použít plnou moc, která je evidována v REZA. Děkuji. Andresová Marie se ptá, jak bude fungovat zadávání plných mocí právnické osoby, například finanční instituce, na své zaměstnance, aby mohl udělovat plnou moc k převodu automobilů. Tak tady existuje jednoduchá složitá cesta. Jelikož plná moc lze postoupit, tak samozřejmě ta postoupená plnou moc může vždycky za tu finanční instituci řešit je jednatel, ten ji může postoupit nějakým osobám, ty můžou postoupit dalším osobám a takhle se to může větvit. Tohle by samozřejmě byl velmi bolestivý proces, protože každá ta osoba by se musela přihlašovat a stvrzovat to na portálu dopravy, občana nebo kdekoliv jinde. Takže tuhle situaci samozřejmě třeba řeší Ministerstvo dopravy tím způsobem, že právě bude mít zaevidované certifikáty, že ta finanční instituce pod tímto certifikátem může zasílat požadavky na postoupení plných mocí a samozřejmě fungují tam i takzvané prezidiální plné moci. To znamená, že toto postoupení tam definuje tento řetězec s tím, že jakékoliv případy, které budou poskytnuty této finanční instituci, budou automaticky připojovány tyto řetězce postoupení, které tam posílá. Tak, pan Tomáš Lechner by ještě chtěl dovysvětlit, v prezentaci bylo zmíněno, že úřad rovná se portál nevidí plné moci, které uživatel neuplatnil. To znamená, portál musí nejdříve od toho člověka vyžádat akci chci uplatnit plnou moc. To v ten okamžik načítá plné moci, které lze vůči tomu portálu uplatnit, a tu plnou se zdůvodněním výběr uživatele plné moci, načte ty, které lze vůči němu uplatnit, vůči tomuto portálu. Občan si vybere, kterou plnou moc chce použít
a v ten okamžik si portál ukládá tu plnou moc, kterou použil do svých logů, zastupování a ostatní zapomíná. Dál je nesmí používat. Tak doufejme, že už to bude v pořádku. A Matějovský Marek se ptá, dobrý den, jakmile ohlašovatel agendy vytvoří šablonu, tak vznikne pro vykonavatele agendy povinností akceptovat. Tím pádem se pro vykonavatele agendy stane registr zastupování, respektive akceptace digitálních plných mocí v podstatě povinným. Chápu to správně, děkuji za odpověď. Nikoliv. V zákoně je napsána, a právě na tohle jsme naráželi, klauzule, že portál oznámí, které šablony akceptuje. A to je přesně to, co jsem říkal. Počkejte, já se to pokusím najít, to je velice důležité. Zase ještě to nemáme zdigitalizovat. Takový malý postesk. Tak a já to tady najdu. Agentura. Já to tam teď velice rychle nemůžu najít, ale princip je prosím vás takový, že správce agendy zaeviduje šablonu. To ještě neznamená, šablona je platná, lze podle ní vystavovat plné moci. To ovšem neznamená, že na vašem portálu, kde tu agendu provozujete, bude ta šablona použitelná, protože vy prostě na ní nejste připraveni. Nemáte tam tu technickou implementaci na vašem portálu, ačkoliv tu agendu vykonáváte. A to je právě potom, že vy tam vlastně budete muset mít informaci, nebo máte informaci, náš portál neumožňuje činnost v zastoupení. Nebo náš portál umožňuje činnosti v zastoupení a je tam nabídka těch šablon nebo těch postupů, jak si tam naklikáte, v jakém zastoupení tam chci pracovat. Takže celé je to postaveno na principu, že když existuje šablona, můžu si zadat plnou moc. A z druhé stránky, když mi digitální služba neumožňuje čerpání nebo služeb podle zastoupení, tak prostě neumožňuje. A máme to tam v zákoně, je to i v důvodové zprávě, jsme to řešili právě při vypořádávání. Je to přesně situace, že tam tato volnost je, nicméně samozřejmě potom to bude trošičku problém vůči občanům jim vysvětlovat, proč zrovna tento úřad neposkytuje čerpání služeb zastoupení. A ujišťuji vás, že to explicitní využívání oprávnění zastupování nebo to ad hoc není nic tragického, jsou to skutečně dvě služby základního registru RPP, kde si pro tu identifikovanou osobu načtete, posíláte tam pouze informaci o tom, jaký jste OVM a to posíláte stejně v hlavičce služba úkon a podle toho se vám vrací, které jsou pro vás použitelné. Takže opravdu není to problém, abyste si ty lokální portály k tomu přizpůsobili. Tak, Tomáš Lechner děkuje za vysvětlení, že už je to jasné. Vít Cvrček se ptá, tedy lokální portál nesmí pracovat s již implementovaným lokálním registrem zastupování, tedy pokud není napojen na REZA RPP? Pane Cvrčku, může. Může samozřejmě, protože nám je jasné, že všichni nemohou teď přijít a během půl roku se přepnout a zlikvidovat svých x lokálních řešení a velmi na tom pracujeme a je to přesně nařízení tomu, že ty lokální řešení se nejdříve musí přizpůsobit, musí se napojit a potom se k ním připojí vlastně
potom si definují šablony a začnou pracovat s naší centrální částí. Není tam nic, není tam žádný zákaz toho, že by nesměli pracovat s již implementovaným lokálním registrem zastupování. Co si tam naopak můžete doplnit a co ve všech lokálních registrech zastupování jsou ty implicitní, že to nebudete muset vyčítat z ROBu, z ROSu a z evidencí, ale budete to moct načítat přímo od nás z registru zastupování, bude to rychlejší a jednodušší. Tak, dále Kamil Zmeškal se ptá, jaký je vztah identifikačních certifikátů vedených v REZA k paragrafu 2 zákona o elektronické identifikaci. Může se zmocněnec prokazovat tímto certifikátem například v rámci volání API v případě úkonu vyžadující ověření totožnosti? Takže je to přesně, pane Zmeškale, o tom, že tyto certifikáty, které tam bude mít zaevidované, jsou certifikáty, které on prohlašuje za vlastní. Takže přesně je to o tom, že když potom bude komunikovat přes API rozhraní a tento certifikát tam bude přiložen, nebo tímto certifikátem ta zpráva bude opatřena, tak je ta zpráva od tohoto subjektu, ať už je to občan nebo firma, je to pečeť, to znamená, je tímto případem identifikováno, od koho ta zpráva je. Tak, dobře, dál. Pan Lukášík se ptá, bude možné zadávat explicitní plné moci i na portálu občana nebo pouze na portálu příslušného úřadu a portál občana bude poskytovat pouze přehled poskytnutých explicitních oprávnění? Tak, to je velmi hezká otázka. Odpovím jednoduše tak i tak. Protože například, jestliže portál dopravy bude poskytovat možnost sestavení plné moci s plným komfortem, to znamená, když tam budete psát SPZ-ku auta, které chcete převést, tak portál dopravy může okamžitě zkontrolovat nejenom, že takové auto existuje, ale že i to auto je vaše. A že je ve stavu, že lze převést a plné záležitosti. Samozřejmě tuté šablonu můžeme mít i na portálu občana, ale pak musíme tu identifikaci toho auta volat takovým způsobem, že třeba ověříme jenom to, že to auto existuje. Už nevíme, jestli to je skutečně to vaše auto, že jste se nepřeklepli v SPZC, že to je existující auto, ale není to vaše auto. Takže tím vytvoříte plnou moc, která je sice funkční, ale nepoužitelná, protože je na jiné auto, než na které vlastníte. Takže u každé té šablony budeme řešit i s tím správcem, kdo nám to tam zaevidoval, tu šablonu, jestli chce a požaduje, aby jsme tuto šablonu měli i na portálu občana, aby jsme ji tomu občana, aby si ji mohl vyplnit i tam, anebo jestli raději chce, aby byla vyplňována na jeho portálu a v tom případě na portálu občana budeme mít odkaz. To znamená, budeme tam mít přehled šablon a buď tam budeme mít možnost přímo ji vyplnit na portálu občana, anebo tam budeme mít odkaz přímo na to místo do daného portálu, protože jsme ve federaci, tak to přihlášení už tam je naprosto bezproblémové do toho daného portálu a tam si tu plnou moc vyplní, protože bude využívat těch možností, které tam lokálně ty informační systémy poskytují. Například i když budete dávat plnou moc k nějakému případu, aby vás někdo zastupoval při jednání s úřadem, tak tam bude potřeba uvést číslo jednací toho spisu, ke kterému budete pracovat. No a my nemáme centrálně přehled všech čísel jednacích, ale lokální portál samozřejmě se může podívat do lokální spisovky a zkontrolovat, že to číslo jednací je správné, že jsem se tam nikde nepřeklepl. Takže na portálu občana v principu budou vystaveny všechny vzory a u každého vzoru bude buď odkaz, kde se dá vyplnit, anebo tam bude na portálu občana přímo možnost to vyplnit, když ta plná moc bude jednoduchá v takovém stylu, že se dá vyplnit přímo na portálu občana a přes informace, které dokážeme dostat přes informační systém sdílené služby. Tak dobře, pan Cvrček vám děkuje, pan Kamil Zmeškal vám děkuje, já vám taky poděkuju a půjdeme... A ještě někdo naživo nějaký dotaz?
Takže já vám také děkuji a prosím vás zásadní informace. Myslím si, že ještě jsem nezažil příliš projektu veřejné správy, je zcela otevřeně. Máme každotýdenní páteční schůzky, kde máme k dispozici veškeré informace, řešíme tam záležitosti před všemi zúčastněnými. Kdokoliv z veřejné správy nám může poslat žádost, aby byl do této skupiny připojen. Máme to na Teamse, kde máte té dokumentace hromady. Máme k dispozici veškerou projektovou dokumentaci, veškerou architektonickou dokumentaci. Máme tam už i nějaké modely komunikační, budeme tam mít k dispozici po akceptaci i celý enterprise model v enterprise architektovi celého řešení, který je volně k dispozici celé veřejné správě. Takže jedeme velice transparentně a vítáme, protože právě je to řešení, kde jedeme tím, já to mám strašně nerad, ale agilním vývojem, že se snažíme opravdu reagovat na veškeré podněty a na veškeré připomínky tak, aby to řešení bylo přínosem. My nechceme nikoho znechutit, nikoho vyděsit, my naopak chceme všem pomoct. Tak jo, takže moc děkujeme a teďka předáme slovo panu Štajdlovi z firmy ASECO, aby nás uvedl do té techničtější části toho projektu. Dobrý den, já nejdřív nasdílím prezentaci, poprosím o potvrzení, že je prezentace viditelná. Ano, je viditelná. Děkuju. Na úvod, jenom abych se představil, moje jméno je Jan Štajdl a ve společnosti ASECO jsem zodpovědný mimo jiné za projekty, které souvisí s registrem práv a povinností a tím pádem i s registrem zastupování. Ta moje prezentace bude hodně navazovat na to, co už tady padlo buď v té předchozí prezentaci pana Tillera, nebo potom v rámci zodpovídání těch dotazů. Takže z tohohletoho pohledu ta moje prezentace bude spíš shrnutí a pokusím se vlastně shrnout tu problematiku z pohledu úřadů a toho, jaké další akce vlastně ten úřad čekají. Jak už říkal pan Tiller v té své části prezentace, tak první věc, kterou musí ty úřady udělat, a kterou bude muset opravdu udělat každý z těch úřadů, tak to bude revize služeb, které jejich portály podporují, nebo nemusí to být ani portály, ale prostě je to o revizi toho, které služby bude možné využívat k zastoupení a které úkony v rámci těchto služeb bude možné realizovat v zastoupení. V okamžiku, kdy touhletou základní otázkou si ten úřad projde, tak bude potřeba si samozřejmě zrevidovat i to ohlášení služeb a úkonů v registru práv a povinností, protože jedna věc je mít rozmyšleno, které úkony a služby by občané měli mít možnost využívat v zastoupení. Druhá věc je, jestli technicky jsou ty služby a úkony ohlášeny takovým způsobem, aby z nich bylo možné to smysluplné oprávnění zastupování sestavit. To je druhá kritická otázka. Ještě se k tomu vrátíme potom v rámci nějakých ukázek těch šablon. Třetí bod už se týká toho, že opravdu v okamžiku, kdy má úřad rozmyšleno, jaké služby a jaké úkony chce občanům poskytnout nebo umožnit jim využívat je v zastoupení, tak pak už přichází na řadu právě ta definice šablon pro explicitní oprávnění k zastupování a tuhletu šablonu je potřeba prostřednictvím ISU RESA naklikat a uvést v život, nechat si ji schválit a potom je možné ji začít využívat. Z technického pohledu a z pohledu vlastně informačních systémů toho úřadu bude potřeba udělat další 2 kroky. Rozhodnout se, jestli bude realizováno nějaké lokální řešení, anebo jestli tomu úřadu bude stačit, aby pracoval jenom s tím centrálním řešením RESA. A následně samozřejmě podle tohoto rozhodnutí bude potřeba upravit portály a případně i vytvořit nějaké lokální řešení, nějakou svoji lokální RESu. V případě, že se jedná o menší úřad, který poskytuje relativně málo služeb a nebude potřebovat budovat nějaký vlastní velký agendový informační systém nebo upravovat portál,
je ta situace nejjednodušší. Občané mohou šablony v Reza využívat na portálu občana, respektive mohou si je vyplňovat na portálu občana, pokud tam budou ty šablony zveřejněny. A potom normálně v zastoupení realizovat jednotlivá podání. Jak už tady padlo v té předchozí části, ten malý úřad nebo ten menší úřad nemusí budovat vlastní nový systém, nemusí ani dělat žádné úpravy toho svého systému a v okamžiku, kdy někdo uplatní oprávnění k zastupování, tak bude stačit ověřit, že tohleto oprávnění k zastupování je v pořádku prostřednictvím ICE Reza. A to tak, že se ten daný úředník přihlásí do portálu ICE Reza prostřednictvím svého JIPKAS účtu a ověří právě tu plnou moc, to oprávnění k zastupování zastupovaného a zastupujícího. To je ten nejjednodušší případ. V případě, že ten úřad už je větší, poskytuje nějaké větší množství služeb a má nějaké svoje vlastní propracované nebo složitější, komplexnější služby, tak bude potřeba řešit dva dopady. Jeden dopad do agendového informačního systému a druhý do portálu, který ten úřad poskytuje. Co se týče dopadu do agendového informačního systému, pak samozřejmě základní úlohu, kterou musí ten agendový informační systém řešit, nebo taky nemusí, to je podle té varianty, je vlastně ověření oprávnění k zastupování v okamžiku, kdy někdo uplatní nebo jedná v zastoupení. Ty varianty jsou dvě. První varianta je opět vlastně nedělat v rámci agendového informačního systému nic a nechat na úřednících, aby platnost toho oprávnění k zastupování ověřovali prostřednictvím portálu ICE Reza, tak jak jsme si to říkali u toho předchozího případu. Druhá varianta je samozřejmě integrovat ten vlastní agendový informační systém se službami Reza. Ty služby pro ověřování platnosti oprávnění k zastupování jsou publikovány prostřednictvím ISZR. A tahle ta varianta má jednak výhodu samozřejmě v nějakém uživatelském komfortu pro toho úředníka, který to oprávnění ověřuje, ale zároveň tahle ta varianta taky umožní strojové zpracování toho podání, protože bude možné automatizovaně ověřit, zda dané oprávnění k zastupování je platné nebo ne. Co se týká dopadů do portálu, tak jestliže úřad má větší množství služeb, má vlastní portál, tak zase k tomu, aby umožnil těm občanům využívat služby v zastoupení, má dvě možnosti. První možnost, taková ta jednodušší a řekněme méně komfortní, je prostřednictvím úpravy formulářů. Jestliže pro jednotlivé služby nebo podání úřad poskytuje nějaké formuláře, pak je možné ty formuláře rozšířit tak, aby v těch jejich atributech bylo zřejmé, kdo vyplňuje formulář a za koho ho vyplňuje. Pak samozřejmě ale bude na tom úřadu, aby implementoval způsob, jak takhle zadané oprávnění k zastupování ověřit. Jinými slovy to znamená, že minimálně k tomu formuláři bude muset úřad vědět, na základě jaké šablony je potřeba vyhodnocovat vlastně to oprávnění k zastupování například. Samozřejmě mnohem zajímavější je ta varianta 2, která spočívá v úpravě portálu tak, aby už před spuštěním té služby nebo před konzumací té služby si uživatel mohl zvolit, za koho vlastně tu službu jde konzumovat. A o tom už byla taky řeč před chvílí. Prostě vlastně v okamžiku, kdy se uživatel autentizuje, tak dá tomu uživateli možnost, aby si zvolil, zda chce vystupovat za sebe nebo někoho zastupovat. A v okamžiku, kdy někoho zastupuje, tak vybrat, koho konkrétně jde zastupovat. V rámci téhleté varianty to má zase několik výhod pro toho uživatele, pro toho občana, který konzumuje tu službu. Je jasné, že mu hodně pomůže to, že v okamžiku, kdy ten portál funguje, takže opravdu zvolí, za koho vlastně teď ten uživatel podání nebo službu konzumuje, tak to umožní předvyplnit údaje, které odpovídají té zastupované osobě.
Zrovna tak je potřeba samozřejmě při, řekněme, odeslání toho podání předávat i informaci o té zastupující osobě, ale to je věc, která by se měla dít na pozadí a není potřeba ji explicitně vyplňovat, protože ten portál ví, kdo je přihlášený a za koho v tuhle chvíli vystupuje. Takže to jsou dopady na ty větší úřady. Nejsložitější případ vlastně je ten, kdy úřad nějakým způsobem už oprávnění k zastupování buď řešil, anebo požadavky na řešení oprávnění k zastupování jsou komplexnější, než co umožňuje standardní centrální reza. Pokud už má úřad svůj stávající systém pro správu a vyhodnocování oprávnění k zastupování vybudovaný, pak je možné ho ponechat, je možné ho zachovat a vhodné ale je přidat vyhodnocování implicitních oprávnění prostřednictvím toho centrálního řešení. Tím pádem sjednotit ten způsob, jakým se implicitní oprávnění vyhodnocují s tím centrem a vyhnout se případným chybám nebo případným rozdílům v tom vyhodnocování takových implicitních oprávnění proti tomu centru. Další vhodné kroky jsou samozřejmě vytvoření šablon v rámci svého portálu. A v tuhle chvíli se bavíme o tom, že ty šablony mohou být složitější a mohou obsahovat některé rozšíření, které souvisí jenom s tím lokálním řešením. Samozřejmě potřeba taky to lokální řešení integrovat s centrálním řešením a v okamžiku, kdy vznikne takto vytvořená šablona, respektive oprávnění na základě takovéto šablony, tak zase ty informace o tom, že vzniklo nějaké oprávnění v rámci lokální reza, tak tyhle ty informace posílat i do toho centrálního systému a tím pádem umožnit zase zvýšit komfort těm uživatelům, protože přehled a zpráva oprávnění k zastupování pak bude na jednom místě, nebo bude možná na jednom místě a i na portálu občana ten uživatel uvidí i informace o těch speciálních lokálních zastoupeních nebo lokálních oprávněních zastupování, byť jenom v té základní verzi a v té samozřejmě rozšířené potom jenom na tom konkrétním portálu konkrétního úřadu. Dostáváme se pomalu k tomu, aby jsme si ukázali nějaké základní ilustrace toho, jak vlastně vypadají ty šablony, ale jenom pro shrnutí, jak vlastně vypadá ten scénář užití od začátku až do konce. Prvním krokem je vyplnění šablony v IceReza. Jak už tady říkal pan Tiller, pokud neexistuje šablona, není možné vytvořit oprávnění k zastupování. Druhým krokem je na základě téhleté šablony vytvořit splnomocnění nebo oprávnění k zastupování na vybraném portálu. A to buď na portálu občana, pokud tam bude takováhle šablona k dispozici, anebo na tom konkrétním portálu konkrétního úřadu, který poskytuje nějakou službu. Třetím krokem už je potom konzumace té služby, které občan dostal oprávnění k zastupování. A tady zase je potřeba mít implementovány ty věci, o kterých už byla řeč. To znamená zajistit, aby portál při přihlášení tomu zastupujícímu nabídl možnost si vybrat, v jaké roli vystupuje. Jestli bude konzumovat službu za sebe, anebo jako zástupce pro někoho jiného. No a čtvrtým krokem už je potom konzumace té služby. Samozřejmě vyplnit formulář, odeslat ho a podobně. Případně potom taky využít nějakou asistovanou formu konzumace té služby, ať už to bude prostřednictvím checkpointu, podatelny nebo nějakým jiným asistovaným způsobem. Tak, protože jsme vlastně celou dobu se dneska bavili o tom, že alfou a omegou celého toho řešení jsou šablony k zastupování, tak jenom tady jednoduchá ukázka toho, jak vlastně vypadá ta registrace šablony v rámci IceReza. Prosím, neberte to úplně doslova, to, co je tady zobrazeno, tohle jsou nějaké pracovní verze, takže berte prosím s rezervou, ale ten princip tady zřejmý snad je.
V té levé části obrazovky vidíte nějaký základní přehled toho, jaké šablony v IceReza jsou zaregistrované nebo budou zaregistrované, a je tady taky naznačeno, že samozřejmě ty šablony jsou v různých stavech. Některé jsou nové, některé jsou ke schválení, některé jsou zamítnuté, některé schválené a tak dále. V pravé části potom vidíte detail nějaké konkrétní šablony. V tomhletom případě jako ukázka slouží zápis změny vlastníka silničního vozidla v registru silničních vozidel. A jenom když projdeme ty atributy, které tady jsou, tak bych krátce okomentoval aspoň některé z nich. Co se týče názvu šablony, tam je to jasné, tam každá ta šablona se nějaký název musí mít. V tom řádku pod tím názvem je možné vlastně zvolit nebo navrhnout časovou platnost té dané šablony. A to nepovinně je samozřejmě možné, že ta šablona nemusí mít datum expirace například. Další řádek se týká rolí zastupovaného a zastupujícího. A pak následují 3 řádky, které slouží k provazbě mezi právě šablonou, konkrétní agendou toho daného úřadu, službou a úkonem v rámci služby. Tady bych chtěl zdůraznit, že všechny tyhle informace se právě přebírají z registru práv a povinností a vlastně tady je prakticky vidět, proč je potřeba mít správně zrevidované ty služby a mít je správně zaregistrované v registru práv a povinností, protože přesně tyhle informace a údaje potom slouží k definici té šablony. Ve spodní části toho okna už je potom nějaký popis šablony a zase bych tady rád ještě zdůraznil ten úplně poslední řádek, který se týká typu a identifikátoru objektu. Tady v tomhle případě, v téhleté ukázce se jedná o silniční vozidlo, které je předmětem toho zastoupení. A zase upozorňuji, ten typ objektu je zase přebrán z registrace dané agendy, protože v registraci dané agendy je zaregistrován údaj, že agenda pracuje s objektem silniční vozidlo a ten objekt silniční vozidlo má atribut registrační značka a ten bude použit jako identifikátor toho objektu, na který se potom bude vázat to konkrétní zastoupení. Šablony se týká implicitního oprávnění a zase tady ta obrazovka vypadá trochu jinak, protože tohle je nějaký návrh, respektive ukázka v tomhle případě implicitní šablony, ale je to její nějaká čitelná varianta, kterou je možné ji vytisknout a která by měla existovat ke každé šabloně. Jinými slovy, ke každé šabloně bude možné zobrazit nějakou takovouhle lidsky čitelnou informaci, která shrne všechny ty informace o dané šabloně. Jak tady vidíte, nějaké základní informace, jako je kód, verze, identifikátor a tak dále. Název a popis té šablony, platnost a podobně. Poslední řádek v rámci té sekce základní informace o šabloně mimo jiné ukazuje, jestli ta šablona je nebo není postupitelná dále, to znamená, jestli je možné, pokud už jsem zmocněn k danému úkonu nebo k danému oprávnění, tak jestli můžu zase i já delegovat dál tadyhleto oprávnění k zastupování. Pak jsou tam informace o zastupovaném a zastupujícím a úplně v poslední části dole omezení šablony oprávnění k zastupování. To znamená, zda je nebo není jsou vydefinovány nějaké podmínky, které by omezily použití dané šablony, respektive daného oprávnění k zastupování založeného na této šabloně. Tady v té předchozí ukázce právě tím omezením šablony může být právě to, že to oprávnění k zastupování se týká jenom třeba konkrétního vozidla. V tomhle případě rodič dítě samozřejmě tohleto specifické omezení není definováno. Tak úplně závěrem ještě shrnutí toho, jaké
typy zastupování vlastně je možné nebo bude možné, anebo naopak není možné v rámci REZA evidovat a využít. Tím prvním případem jsou implicitní zastupování. Na základě zákona, na základě nějakého předpisu, ten use case jasný, rodič nezletilého dítěte, statutární zástupce právnické osoby. To jsou ty věci, které nikdo nemusí explicitně zadávat a jsou to údaje, které vyplývají z nějakých jiných skutečností, než z toho, že někdo na základě své vůle explicitně někoho pověří nějakým zastupováním. Naopak, co se týče těch explicitních zastupování, tak to jsou přesně ty use casey, kdy chci převést auto, chci po někom, aby za mě požádal o dávku a podobně. No a pak je ještě třetí typ zastupování nebo oprávnění k zastupování, který je taky implicitní, ale v tuhle chvíli není implementován a zatím nebude implementován. A to jsou rozhodnutí soudu. Například tím use casem je opatrovnictví nebo exekuce. Ty implicitní oprávnění, jak jsem říkal, vyplývají z nějakých údajů, které typicky jsou evidované v nějakých informačních systémech a do REZA se dostanou v první implicitní oprávnění v okamžiku, kdy se tam nalijí ta data z registru obyvatel, z registru osob a dalších informačních systémů. Co se týče explicitních zastupování, tak, jak jsem říkal, tam jde o projev vůle zastupovaného a tyto oprávnění budou evidovány v REZA a v REZA budou dostupné na základě zveřejněných šablon, které začneme zveřejňovat od toho 1.7. No a co se týče těch pravomocných soudních rozhodnutí, to už jsem říkal, ty v tuhle chvíli nejsou implementovány a budou implementovány případně v nějakých pozdějších fázích projektu. Děkuji za pozornost a předávám slovo panu Petrovi. Tak já taky moc děkuju. No a teď jenom, jestli která má k tomu někdo nějaký dotazy. V chatu teda nic nevidím. Tak jestli někdo zvednutím ruky bude mít nějaký dotaz. Nicméně, jak už bylo řečeno, je to z velké části opakování toho, co říkal pan Tiller. Takže to. Tak Michal Bočan se ptá, omlouvám se, možná jsem to jen nezaregistroval, nebo je to otázka na předřečníka, ale jak bude fungovat odvolání plné moci? Já si nechám odpovědět pana Tillera, jestli můžu poprosit. Takže to je velice jednoduché. Odvolání plné moci je její předčasné ukončení. Plnou moc jste zadal buď na dobu určitou do někdy, nebo na dobu neurčitou. A odvolání znamená, že předčasně ukončíte její platnost, takže přestává plná moc býti platná. V tom okamžiku se maže tato změna data promítne do té plné moci, maže se z RPP REZA, již není platná a zůstává pouze v ICE REZA jako historická. Tak, Michal Bočan, děkuji. Pan Lukášek se ptá, pokud bude chtít udělit fyzická osoba oprávnění právnické osobě nebo opačně, nebo dokonce právnická osoba jiné právnické osobě, jedná se tedy o kombinaci implicitního a explicitního oprávnění? Jednoduchá odpověď ano. Dobře, děkujem. Protože, já to ještě doplním, fyzická osoba právnické osobě, to je samozřejmě bez problémů, tam místo údajů toho, komu to chcete dát, říkáte IČO a název firmy, které to chcete dát. Za tu samozřejmě okamžitě nastupuje implicitní oprávnění, jednatel za tu firmu může to postoupit dál, může to postoupit i jiné firmě, jako advokát a jiné advokátní kanceláři nebo já nevím, něco podobného. Důležité je, že za právnickou osobu může zakládat oprávnění k zastupování jako v roli zastupovaného pouze jednatel na základě implicitního oprávnění anebo jím pověřená osoba, protože vycházíme z toho, stále to opakujeme, firma nemá ručičky ani nožičky. Vždy musí být nějaká fyzická osoba, která jedná za tu firmu.
Dobře, děkujeme. Tak ještě má někdo nějaký dotazy, když tak je možný teda zvednout ruku nebo v rámci toho chatu. Tak žádný další dotazy nevidím. Takže mi dovolte to už jenom nějak krátce shrnout. Takže co se týká agendy toho webináře, doufám, že už tam vidíte tu prezentaci, tak já jsem si jenom pro svoji potřebu udělal takový jednoduchý obrázky, ale teď teda nevím, jestli to tam vidíte. Tak, takový jednoduchý obrázky. Takže první bod je takovej, že úředník vyplní šablonu v Reza, vytvoří se šablona, takže to udělá úředník. Potom teda, jestli jsem to správně interpretoval, zastupovaný na portálu občana nebo na jakýmkoliv jiným portálu, vytvoří to splnomocnění a zapíše ho do registru zastoupení. Třetí krok, to je takovej, že ten zastupující se přihlásí na svůj portál nebo jakýkoliv jiný portál, tam si vybere, za koho jedná, na základě tuhle informaci dostane z registru zastoupení, vybere si, za koho jedná a může začít pracovat. Jo? A na základě toho potom ten zastupující vyplní formulář na tom portálu občana nebo na jakýmkoliv jiným portálu. Jo? Takže v zásadě, jestli to správně chápu, tak je to takhle jednoduchý. Každopádně, pokud teda se nám to podaří implementovat a věřím, že to je vymyšlený, nebo vím, že to je vymyšlený hodně dobře, pokud se nám to podaří implementovat, tak nám to podstatným způsobem rozšíří využití všech těch portálů, samoobslužných portálů v rámci zákona o právu na digitální služby, který teď budujeme. Jo, bude to opravdu, nám to pomůže, prostě rodiče budou moct zastupovat děti, fyzické osoby, zastupovat právnické osoby, bude moct zastupovat seniory, bude moct to dělat v konkrétních případech. Jo, je to prostě věc, která nám podstatně rozšíří tu využitelnost těch investic, které jsme už dali do těch samoobslužných portálů. Takže já nevím, jestli máte ještě na někoho z nás nebo z kolegů nějaký dotazy. Každopádně 1.7. začínáme s tím, že nějakou dobu potrvá to naplnění a následně to začneme využívat. Tak a hlásí se ještě pan Baloun, takže mu dáme slovo. Jenom chci upozornit, že je tam ještě jeden dotaz v chatu. Aha, pardon, tak omlouvám se. Andrsová Marie se ptá, ještě prosím jeden dotaz. Je možné řešit plné moci za právnické osoby, kdy jedná více jednatelů najednou? To asi narážíte na to, že v obchodním rejstříku je zaveden způsob jednání. My to máme nastaveno tak, že za právnickou osobu může jednat jednatel. Jednatel je oprávněn k zastupování. A to je přesně o tom uplatnění. Jestliže ve vašich procesech potřebujete brát ohled na to, co je v obchodním rejstříku, že samotný jednatel nemůže tuto službu čerpat sám zastoupení, že k tomu ještě potřebuje něco jiného, tak mu odmítnete uplatnění tohoto oprávnění, protože přečtete si to z obchodního rejstříku. My jsme tuto situaci řešili právě s úřady, s rezorty, který s náma spolupracovali, těch bylo asi 6-7 na té přípravě a ve skutečnosti, když se probrali své procesy, tak je minimální počet procesů, kdy ve skutečnosti je potřeba se ohlížet na to, co je zapsáno v obchodním rejstříku na způsoby jednání. Protože prostě ze zákona jednatel, je to statutární orgán a to, co je v obchodním rejstříku, už je jenom způsob toho jednání. Není to omezení toho, nebo není to nějaké upřesnění pozice jednatel. Takže tohle je velmi citlivá oblast a pro tuhle oblast my nejsme schopni právě, nebo nenašli jsme
možnost algoritmického řešení. To znamená, že v těchto případech při čerpání těchto služeb ještě bude muset proběhnout nahlížení do obchodního rejstříku. A pokud jste někdy do obchodního rejstříku nahlíželi, já to algoritmizovat nechci, to, co je tam napsáno. To jsou totiž to je prostě volný text. Takže paní Andrsová Marie píše, že chápe a děkuje moc za odpověď. Tak, já bych ještě využil toho, že mám slovo teda. Určitě. Já tady neustále protěžovaný Ministerstvo dopravy. Prosím vás, toto je momentální portál Ministerstva dopravy. Všimnete portál dopravy.cz. Pokud si podíváte tady nahoře, jsem tam přihlášen já jako fyzická osoba. Pokud se k tomuto portálu přihlásíte, tak tady pod tou šipkou dostanete v případě, že jste jednatele firem nebo podnikající fyzická osoba seznam všech těch rolí, ve kterých tam můžete vystupovat. Tento portál je responsivní, to znamená, na základě té volby se tady upraví ty dlaždice, na které vás může poslat ten portál dál a zároveň podle toho také pracuje. A to je přesně i ta záležitost, na které se ptalo. Toto momentálně portál dopravy čerpá přímo z těch zdrojových systémů. Velmi se těší na to, až to bude čerpat od nás z REZA a nebude muset vyhodnocovat, co je zapsáno v ROBu a v evidenci obyvatel. A v tu chvíli vlastně přepíná své lokální řešení na spolupráci s centrální REZou. Takže oni mají teď lokální řešení mandátního rejstříku a protože s námi spolupracují už déle než toho půl roku, tak už jsou připraveni a pracují na tom, že to přepnutí u nich je to připravené programátorsky body, které přepnou na to, aby čerpali ty údaje z registru zastupování. A zároveň, aby se jim tady objevila ta možnost, když tady jdu na řidiče, tak tady mám nějaké údaje, to si tady o mě můžete přečíst, ale když to tam chci vozidla, tak přesun vozidel, nebo tady nevidíte zatím možnost vystavení převodu vozidel, ta tam vznikne a zároveň Ministerstvo dopravy pochopilo a připravilo a navrhlo legislativní změnu, protože v současné době, nevím, jestli to víte, ale každopádně pro převod vozidla buď se musí dostavit oba, to znamená současný a budoucí vlastník na přepážku, anebo musí přinést, nebo může jeden, ale ten musí sebou přinést úředně ověřenou plnou moc, to znamená plnou moc úředně ověřenými podpisy. Doplňují do své legislativy, že v případě, že je tohle prováděno pomocí registru zastupování digitálně, tak postačuje to, že tam je zaevidována tato plná moc, nemusí být úředně ověřený podpis, protože ve skutečnosti ono to je podstatně důvěryhodnější. Nikdo za toho prodávajícího se nemůže přihlásit a sepsat plnou moc na někoho jiného. Takže to je takhle ilustrativně, že skutečně pracujeme na tom, víme a je to velice ilustrativní. Sledujte portál dopravy, jak se to tam začne vyvíjet po 1.7. Tak jo, tak moc děkujeme. A jestli teda ještě má někdo nějaký dotazy? Tak pokud ne, tak určitě je možný posílat dotazy i následně. Každopádně prezentace i záznam tohoto webináře vám budou k dispozici, jakmile se mi to podaří sestříhat. Takže moc děkujeme za pozornost a věříme, že budete v implementaci registru zastoupení úspěšní a že se nám ty digitální služby rozběhnou. Tak děkujeme. Děkuju. Díky, nashledanou.